Ahoj, tady Ferda. Zdravím vás u dalšího tutoriálu. Druhý už, to je tutoriál. V tomhle tutoriálu si ukážeme, jak vytvořit naši první místnost, jak do ní vložit hráče, jak do ní vložit světlo, taky nějaký nábytek a další takovýhle ptákoviny. Začneme podlahou. Jednoduše vytvoříme nějakou kosku betonovou. Jsme si ukazovali v minulém díle, jak to udělat. Tak, dobrý. Tak tady tím tlačítkem, mřížka s minusem a mřížka s plusem, si měníte nastavení mřížky. Překvapivě. Můžete s tím snižovat a zvyšovat velikost jednotlivých čtverečků mřížky a tím docílit větší přesnosti. Za další si postavíme třeba zdi místnosti. Bude takhle. Aby jsme nedělali druhou zeď protější znova, tak můžeme podržet Shift a potáhneme na druhou stranu. Můžeme to udělat i na třetí stěnu a poté ji pomocí tlačítka Ctrl, tedy Ctrl plus M a na ose Z o 90 stupňů otočit. Takhle udělat a znova kopírovat na druhou stranu, paráda. Můžeme vykopírovat i podlahu nahoru, dobrý. A naše první místnost je hotová. Můžeme si do ní hráče, bafák, dáme ho přesně doprostřed, sedí nám na zemi, paráda. A naše první místnost i s hráčem už je hotová. Třeba si do ní vložíme světlo. Dáme entitou, light, a vložíme ho k hráči. Nebo třeba i před hráče. Dáme přesnější pozici. Dvakrát na světlo poklikáme a otevře se nám objektové nastavení. Tady vidíte, v tomto okýnku si nastavujete entitu, kterou chcete používat. Můžete entity měnit pomocí i tohoto okýnka, nemusíte ji mazat a znova vytvářet. My chceme light, takže to tam necháme. Name je políčko pro jméno entity, můžu napsat světlo a můžu to i nechat prázdné. Appearance je u světla styl blikání, když to tak řeknu. Já používám Fluorescent Flicker, Flicker A, Flicker B a Fast Strobe. Ostatní nějak se mi nelíbí, nebo není moc použitelný. Můžete vyzkoušet, uvidíte, co se vám hodí, co se vám bude líbit. Nechám normál. Tady brightness jsem zapomněl, je barva světla a intenzita světla. Můžu dát nějakou oranžovou a žloutlou. Poslední číslo je intenzita světla, dám 500. A ostatní nebudou věnovat pozornost. Jako flagy má tato entita Initially Dark, což znamená, že po vytvoření objektu je světlo zasnuté, musí toho rozsvítit pomocí outputu a inputu. O outputech a inputech si povíme ale něco v jiných tutoriálech, protože tady to je kapitola sama o sobě. Zavřeme okýnko. Vidíte, že i ta járovečka se obarvila do stylu našeho světla. A jako další si můžeme vytvořit třeba nějaký stoleček. Chceme v tomto tutoriálu, aby nám stoleček byl fyzický, tedy aby s ním hráč mohl pohybovat nebo působit na něj mohly jiné síly. Proto použijeme entitu prop physics. Vložíme ji třeba sem. Takhle, paráda, zase dvakrát poklikám. Name nechám prázdný, nepotřebuju. Word model, to je model objektu. My chceme stůl, dáme browse. Do filtru napíšeme table, už tam mám. Vidíte, že prvních pár je kulečníkových stolů, jsou to stoly z addonu. Tady musí hráč mít ten addon, aby se mu tam místo stolu neukázal error. Takže my hledáme třeba, tenhle je dobrý. Použít, uvidíte, že se nám i v tom 3D okně, i v tom 2D okně objeví stůl. Zavřem. Jo, ještě si můžeme ukázat flagy.
Start a sleep je zmražený objekt, když na něj bude působit nějaká síla, tak se odmrazí automaticky. Don't take physics damage je třeba když stůl srazíte bednou, tak ho to nerozbije. Debris je funkce, že třeba když rozbijete bednu, tak úlomky bedny se tomu nazývá debris. Tak třeba můžete i nějaký jiný objekt označit jako debris. Bude tak jako brán, nebude kolizní, bude jenom bude průchozí a nevím, jak bych to vysvětlil. Musíte to zkoušet, uvidíte, co to udělá. Motion disabled je totální zmražení. Můžete ho odmrazit pouze Physgonem ve hře. Enable motion of Physgonem, kde je funkce, když zmrazíte objekt a povolíte tuto funkci, tak i normálním gravitačním kanónem můžete objekt odmrazit. Použitelné v některých situacích. Not affected by rotor wash, nevím, neskoušel jsem, nevím, co to dělá, musíte odzkoušet, uvidíte. Generate output on use je zase má co dočinění s outputama a inputama, o tom si povíme něco v jiných tutoriálech. Prevent pickup je, když je objekt příliš lehký, tak ho může hráč zvednout tlačítkem E, tedy použít a může ho odnést někam jinam. Tady to je právě zabránění tomuto zvedání. Prevent motion enable on player bump je, když asi start a sleep, mám takový pocit, tak tady to zabrání při nárazu hráče do objektu, aby se odmrazil. Debris with trigger interaction, nevím, neskoušel jsem, nebudu vysvětlovat. For server side multiplayer only je funkce pro multiplayerové mapy, a které třeba využívají objekty, které můžou být přístupné jen ve více hráčích. Tedy v single playeru objekt nebude vidět a v multiplayerové hře bude vidět, tedy vytvoří se. Physgon can always pick up no matter what. Nevím, nějaká obcházečka něčeho, nevím, neskoušel jsem, nebudu vysvětlovat. Break on touch, nefunkční pro mě, zkoušel jsem, nevím, proč to nefunguje. Break on pressure taky nefunguje, nechápu, nebudu nějak se s tím zabývat. Model a blablabla, budeme vysvětlovat v jiných tutoriálech. Použij, zavřeme, tady stůl posuneme, aby byl přesně na podlaze. Můžeme dát mírně nahoru. Pomocí tlačítka Alt si zapnete volný pohyb a nebude se přichycovat objekt k mřížce. Docela užitečná funkce, když se nechcete nějak fakt srát s tím a udělat to nějak rychlejš. Sice to nebude tak přesný, ale já to docela často používám. Takže Alt a můžu s ním volně pohybovat. Tak si ho tady srovnám. Jsem omlouvám za menší přestávku, ale ty kokoti na Skypeu mi nedají pokoj. Paráda, dobrý. Pokračujeme. Prop static, tedy statický objekt, není možnost tím nějak manipulovat v průběhu hry, tedy neměnný objekt, něco jako brush. Brush je třeba tady ta stěna dělaná přes editor, je to neměnný objekt, není to entita, je to prostě pevně zasazené ve světě, v herním světě a nedá se s tím nějak nic udělat. Tedy i prop static bude něco jako brush. Brush je ovšem označení pro tyto kosky, když se to tak dá označit. Ale prop static je prostě i model. Můžete to nasadit třeba jako, nevím, židli tam můžu dát statickou. Hodím tam třeba tuhle. Nebudu se s tím nějak extra zabývat. Tak pro vysvětlení. Na zem, sem, paráda. Statický objekt, tedy ta židle nebude, pohybující se nebude afektována fyzikou, nebude ani animace mít, nebude nic, prostě tam bude jenom tak tupě stát, tupě sedět, tupě ležet, tupě prostě připevněná k zemi. Další entitou třeba může být prop
Dynamic, to je prop static, jak dá se říct, ale už je měnný, může se měnit v průběhu hry, tedy animace, pohyb, změna místa a tak dále a tak dále. World model můžu dát třeba, nevím, já fakt nemám tušení, co bych tam mohl dát. Nějaký auto. Nebyl vehicles. Mám tam třeba tenhle traboš. Dobrý, mám to sem. Dobrý. Animace jednotlivých modelů si můžete prohlížet v záložce model. Tenhle model asi žádnou nebude mít vůbec žádnou animaci, ale tak třeba ragdoly, tedy paňáci a takhle, takovýhle ptákovinky, ty většinu animace mají. A můžete si je prohlížet právě v tomhle model vývru. Pozor, tato model záložka není nastavovač animace. Tedy jakmile tady třeba změníte nějakou animaci, názorně třeba předvedu u NPC Barneyho. Barney, vložím na scénu, rozkliknu model, vidíte tady plno animací, dám třeba gesture 5. Barney se v editoru hýbe, i když dám použít a vystornuju, tak Barney se v editoru hýbe, ovšem ve hře se hýbat nebude, bude pořád v té poloze, ve který je při vytvoření. Tady, no tady to se nějak posralo. No, debilita. Nebudu prostě. Prostě bude v poloze, který mu engine dá. Pro změnu animace se využívá příkaz v outputu a inputu a o tom si povíme zase v nějakém jiném tutoriálu. Takže vidíte, že máme scénu s hráčem, se světlem, se židlí, se stolem a s trabantem. Dále bychom si mohli ukázat třeba dveře. Tady uděláme nějakou přepážku. Třeba takhle. Až dolů, až nahoru. Vytvořím. Skopíruju, otočím. 90 stupňů. Tady se nám koukám, nějak to posralo, tak to takhle vymažu. Tohle to tady posunu a zmenším. Nebudu to řešit. Cutting toolem si vyříznu do stěny díru. Doporučuji řezat nejdřív ze zhora. Double. Hráč je velký přes 4 kostky, tak tam dáme 5 kostek pro jistotu. Dobrý. Dobrý. Takhle ze zhora. Teprve až katnete ze zhora, tak si podíváte, kde má hráč hlavu a zase o 1 kostku vejš. Paráda. Dveře máme hotové, tedy hotové spíš vyřízlé, takhle zmenším mřížku. Udělám trošku lepší ty dveře, aby to opravdu vypadalo jak dveře. Změním jim texturu přes Face Edit Sheet. Dám jim texturu dveří a používám hlavně tyto, ty se mi líbí nejvíc, jsou nejvíce používané mnou, tedy máme Apply a Fit. Fit tlačítko nám zapříčiní, že se nám textura vleze do celé stěny toho bloku. Převedeme brush na entitu pomocí Ctrl T a dáme tomu Funk Door Entitu. Potvrdíme, Hammer si převede brush na entitu. Pardon. A rozkliknu, nějak se mi to tady zase posralo. Si to ze mě dělá prdel. Dobrý. Tak. Máme entitu dveří. Nebudu dodávat jméno, nepotřebuju. Věnovat pozornost budu záložce parametru speed, nenastavím
50. Delay before reset nechám 4, to znamená, za jak dlouho v sekundách se dveře automaticky zavřou. A move direction je dáme up, protože chceme, aby nám dveře jeli nahoru při otevření. Flagy máme zase start ops open, to je se nepoužívá v této verzi editoru, protože ji nahradila spawn position parametr, kde máte open a closed. Non-solid to player, nevím, mám takový pocit, že dveře nebudou kolizní s hráčem, takže hráče může normálně projít. Passable, nevím, neskoušel jsem, nebudu vysvětlovat. Toggle znamená, že dveře se buď otevřou nebo zavřou tlačítkem, nebo prostě příkazem v outputu a inputu. Use opens to použijem, že hráč může použitím na dveře, tedy tlačítkem E, otevřít ty dveře nebo zavřít. NPC count, že NPCčka nebudou používat tyto dveře automaticky. Mě to nepoužívají ani tak, takže nevím, čemu to je. Touch opens, odškrtneme, potřebujeme, aby se nám po dotyku s dveřma otevřely automaticky. Start locked je zamčení dveří při připojení do mapy. Door silent je, že dveře nebudou využívat zvuky, které si tady nastavíte, nevím, čemu to je, dobrý. Máme použít, storno, paráda. Dveře bychom měli, funkční dveře bychom měli. Tady můžeme vyříznout, aby to nějak vypadalo, nějaký okno. Třeba takhle. Takhle. Dobrý. Zase zmenším, aby to vypadalo víc jako okno. Dám window. Yes. Glass window, apply. Nebudu dávat fit, protože by to vypadalo hnusně. Máme i funkční okno, teda funkční. Normální okno. Scéna vypadá trošku jako scéna, opravdu už. A teď už nám nezbývá nic jiného, než to jenom otestovat ve hře. Takže mapa se načetla, vidíte, že prostředí je celkem funkční. Dynamický objekt se může pohybovat, jak jsem říkal. Může se měnit v průběhu hry. Statický objekt se nám ani neukázal, protože židle nebyla přizpůsobená pro použití jako statický objekt. S fyzickým objektem můžu hejbat, můžu s ním manipulovat. Je ovlivněný mojí fyzikou. Dveře se nám otvírají na E, můžu jima projít. Okno je trošku nízko, ale vidím přes něj. Takže naše první mapa je docela funkční a už víte základní věci. Jako pokud chcete, tak bych vám uložil úkol a jako videoodpověď byste mohli natočit svoji mapu se základním rozdělením objektů a nějakýma těma funkcema. Nějaký světýlka, nějaký fyzický objekty, jako třeba židle se stolama, teda spíš stůl se židlema, nějaký ty trabanty a tak dále, nějaký statické objekty a uvidíme, kdo je nejlepší. Ferda se loučí a děkuji za pozornost, omlouvám se za nějaké ty moje přeříkanky, kdy jsem říkal samý hovna. Je to vnou, nejsem rozený mluvič, jsem prostě debil, hotovo, nazdar.